Ahoj, jmenuji se Martin Michek, jsem dakarský a motokrosový závodník. Benzín mi koluje v žilách hrozně, hrozně moc dlouho. Miluju závodění, miluju sport, miluju zvuk, ale do čeho jsem se já zamiloval už minimálně tak před 5 lety byla elektromobilita, kde já doma mám auto a teď momentálně BMW vyšel s touhletou neskutečnou novinkou. Koukněte na to, krásný futuristický skútr CE04. Je to plně elektrický skútr, myslím si, že jako jediný na trhu. Má teda brutální výkon. Můžou na tom jezdit skupiny držitele řidičských oprávnění A1 a A2. Plný výkon. Neskutečný, když se dá plyn, ten skútr valí, jede to. Hlavně městský, běžný život. Ideální stav dneska, brutální kolony. Furt člověk někam chvátá. A já si myslím, že tady tohle je, dá se říct, takovýto vysvobození tohohle všeho. Nemusí tankovat. Pochopitelně já jako závodník, motokrosář, myslím si, že závody mají burácet, má tam bej benzín, toho jsem zastánce. Ale jak jsem říkal, mám doma elektrický auto, plně elektrický auto a musím si říct, do toho běžného života to má u mě neskutečný plus, 100% využití a já tomu dávám normálně zelenou a hrozně se mi to líbí. 130 km dojezd. Z mý zkušenosti, absolutně dostačující. Bude se to dobíjet, když budeš jezdit po městě, když se bude jezdit po městě a takhle kolem toho města. Jednou za 2 až za 3 dny to dobiješ. Takže úplně dostačující dojezd. Máš tady vyhřejvaný rukojeti. Vyhřejvaný, takzvaně vyhřejvaný madla lásky. Jo, pro nás motorkáře a co žijeme prostě tím adrenalinem a žijeme na dvou kolech, protože motorky jsou naše, to je naše láska, motorky. Jo. Takže tenhle ten skútr má 35 kW. Když otočíš tímhle směrem doprava, je to neskutečný divadlo, co se děje. A z 0 na 50 máš za 2 vteřiny. Takže se opravdu, opravdu i bavíš. Obrovský displej, který je plně propojitelný s telefonem. Máš tam navigaci. Za mě to všechno, co potřebuješ, tak tady máš v takovýhle krásným balíčku. A nabití je z 0 na 80% za 65 minut. Plus to má krásný uložní prostory, tašku, kterou ty si prostě můžeš kamkoliv vzít, kamkoliv s ní odejít, protože tady to má takový poutko, který vymáčkneš, vezmeš si. Máš tady úložný prostor, obrovský, na helmu, na co potřebuješ, takže za mě jakoby dost místa a myslím si, že když se půjdeš projet, tak máš tady pro druhýho a ten se s tebou taky jako pořádně pobaví na téhle jízdě, takže bomba za mě jasná volba, co mít v garáži. Hrozně rád se vydávám cestou nových věcí, chci vidět do budoucna a chci vyzkoušet nové věci a prostě chci tvořit malinko i tu budoucnost toho, jak se to bude vyvíjet a já si myslím, že tohle je ta správná cesta. To osvědčení, to, co opravdu funguje, ty léta, tak to tam je, akorát teď se tady spojilo něco, co prostě je budoucnost s tou osvědčeností. Jo? A tohle tomu dává tímhle s tím motorkám úplně nový obzor do té budoucnosti, jak se to vyvíjí. Najděte si tu cestu k téhle motorce, vyzkoušejte a dáte mi za pravdu, že to je fakt, fakt dobrý.